Gratulujeme, protože dnes uděláš další krok k mimořádnému životu. Následující techniku používají jen ti nejúspěšnější lidé světa. Používej ji také a znásob svou prosperitu. Od mikrofonu tě zdraví Robert Koppl a je mi ctí přečíst následující svitek s názvem 7 otázek a 1 pravda. Od počátku věků, včetně období nejmocnějších faraonů, v období Sokratese, Abrahama Lincolna až do dnes, napadne člověka za celý život tisíce otázek. Několik z nich jsou životně důležité. Většina lidí se ale spokojí s první odpovědí. Jenže pravdivá odpověď se zpravidla nachází mnohem dál, mnohem hlouběji. Například otázka, kdo jsi, nebo co je tvým životním posláním, nebo proč miluješ svého partnera, nebo čeho bys chtěl v životě dosáhnout. Na takové otázky je potřeba mnohem více než jedna odpověď. Nenech se nikdy uspokojit první odpovědí na důležité otázky. Udělej kouzlo 7 otázek a poznej čistou pravdu. Technika, jak se ponořit do sebe a získat pravdivé odpovědi, je naštěstí relativně jednoduchá. Ba co víc, je to jako tajemná výprava do tvého nitra. Jakmile si odpovíš na nějakou otázku, zeptáš se proč. A ať už odpovíš cokoliv, zeptáš se znovu proč. A to uděláš celkem 7krát. Díky tomu odhalíš skutečné odpovědi. Ta správná je většinou až na konci. Může tě to dovést velmi hluboko do tvého nitra. Pravděpodobně poznáš něco, co tě překvapí. Tady je příklad, podle kterého se můžeš řídit. První otázka. Proč chceš být úspěšný manažer? A odpověď zní, protože manažeři vydělávají dobré peníze. A druhá otázka. Proč chceš vydělávat dobré peníze? A odpověď může být, protože se chci postarat o rodinu. A třetí otázka, proč se chceš postarat o rodinu? A odpověď může být, protože chci, abychom měli dobrý život. Čtvrtá otázka, proč chceš, abyste měli dobrý život? Protože nechci zklamat děti a manželku. Proč nechceš zklamat děti a manželku? Protože nechci, abychom byli chudí, jako jsme byli chudí my, když jsem byl malý. A proč nechceš, abyste byli chudí? Protože chci, aby děti měly hezké dětství. A proč chceš, aby děti měly hezké dětství? A odpověď může být, protože jim chci být dobrým tátou. Ten muž ve skutečnosti nechce být dobrý manažer, ani ve finále nechce vydělávat hodně peněz. On chce být prostě dobrý táta. Ale když bude stále v práci, a to jako manažer rozhodně bude, tak bude domů chodit pozdě a dobrým tátou se pravděpodobně nestane. Dětem nezáleží na tom, kolik tátové vydělávají peněz a jestli jezdí ve Škodovce nebo v BMW. Je jim to úplně jedno. Neříkáme, že máš být chudý, jen říkáme, že děti potřebují především tvůj čas, lásku a pozornost. Nepotřebují luxus. Průměrně až 7. odpověď je tedy správná. Ale neboj se zajít klidně ještě dál. Někdy je člověk neupřímný a tak odpovídá tak, jak by se od něj očekávalo. Chvíli mu trvá, než se odváží k upřímnosti, než se odváží překonat staré programy. Pokud si tedy toto cvičení se stejnou otázkou uděláš 3krát, můžou se konečné odpovědi lišit, protože v nich bude víc a víc odvahy říci pravdu. Vyzkoušej to, pohraj si s tím.
Milý avatare, přejeme ti odvahu použít 7 otázek na vše důležité, po čem toužíš. Pokud se chceš ujistit, že volby, kdo jsi, co chceš a proč to chceš, jsou správně, tak použij 7 otázek. Je to dovednost vítězů a ty jsi přece vítěz. Osvoj si tento kontrolní výslech 7 otázek a tvůj život bude pravdivý. A nyní úkol. Napiš si následující větu do svých ročních návyků a ta věta zní: podrobit své konání, své touhy a rozhodnutí výslechu skrz 7 otázek a 7 odpovědí. 7 otázek vyzkoušej i ve dvojici s nějakým člověkem. Jeden pokládá otázky a zapisuje, druhý odpovídá. Je to velmi zábavné. Nelekej se, většinou bude první pokus neúspěšný, protože daný člověk nebude až tak moc upřímný. Tématem může být cokoliv. Láska, práce nebo koníček.